Stylové dětské trailové boty Adidas Canada 8 jsou spolehlivé, odolné a komfortní boty pro nespevněný terén s výbornou užitnou hodnotou cena-výkon. Výborně se přizpůsobí klenbě nohy a díky svršku z husté síťoviny jsou velmi prodyšné. Eva Mezipodešev zajišťuje výborné tlumení nárazů. Mimořádný komfort botě dodává vrstva ze speciálního měkkého materiálu Cloud Foam. Samotná osvědčená Podešev Traction disponuje úměrně hlubokými terénními výstupky. Jejich speciální tvar a rozmístění vede k výbornému záběru při rychlé změně pohybu v rozličně náročném terénu, čemuž odpovídá také použití mimořádně odolné a nepoddajné pryže.